Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry SnowRunner, všechny milovníky těžkých nákladních aut u další epizody ze série SnowRunner na kanále Krobot. Máme tady první, řekněme opravdu vánoční epizodu a první epizodu po štědrým dnu. Doufám, že jste si všichni užili štědrý den, že si užíváte Vánoc, odpočíváte a nebo že třeba hrajete. Takže určitě chce to nějaký ten odpočinek. No a protože samozřejmě i my řidiči z Yukonu jsme plní řízků, bramborových salátů, chlebíčku, ryb, kačena, já nevím všeho, čeho ještě, tak si dáme dneska takovou, jako řekl bych opravdu odpočinkovou epizodku. Chtěl bych tady objet nějakou, nebo nějaký, no tak mám tady v plánu minimálně jednu vyhlídkovou věž dobít. Možná bych mohl dát i tu druhou, co tady je. A minimálně jednu nějakou, jeden úkol, tak jeden obyčejný úkol, žádný zakázky. Doufám, že to tady vyjedu, teď jsou z toho, no, ty bláho, to nevyjedu, že? Heleme se, no, tak zaber tady, to nevyjedu, no. To je problém, ha, ha, ha. Takže kudy tudy. Možná teda to budu muset vzít jinudy, mrknu do mapy. Možná podél, to bylo lepší. Takže vrátíme se tudyma. Takhle. A tady to střihnu takhle zleva. Možná jo, čověče, fakt že jo. Hele, uvidíme jo, ono samozřejmě tady jsou zase ty šutry naskládaný tak, aby se mě tady ten tatarák jako pěkně zasekl, ale uvidíme. No dívej se, on mě tady bude dělat takový problémy. Takhle. Tak doprava, střihni to doprava. Doleva teďka, vyjedeš to? Hele, uvidíme jo, já jsem takovej trošku na vážkách, ale doprava teď opatrně, tak s rozmyslem. Hele, tady už by to mohlo být v pohodě. Doprava teď, tady samozřejmě ti bude tady ten klacíček jako zavazet, ale víc ještě doprava. To snad není možný. Hele, jako možná takhle, možná jako úplně jinak. Teďka, když jsem to tam jenom zahlídl, tak tudy. Tak, jdeme. Šup, tady máme jeden úkol, který bych si chtěl aktivovat. Takže to bude za prvé. No, dívej se, tady úplně pohodová cesta, tam nebylo potřeba jezdit tím korytem, ale vůbec. Ty jo, ale dobře ses tam, kamaráde, zabořil. Tady objedeme ještě ten smrček. Tady bych nerad vám, ale no snad se vyhnu i tomu záchodu. Dobře, a tady někde je úkol. Nic nevidím. Jo, tady je vpravo u té vlajky. Tak, šupity presto. Tak, tady takhle. Pojďme se mrknout, co to je za úkol. Vida, právě včas, objednali jsme si pár náhradních dílů pro vybavení a oni ho poslali tam dolů. Pomůžeš nám je dostat? Dívej se, přijmout. A pojďme se podívat hnedka na mapu, co máme udělat. Hele, kde to máš ty náhradní díly? Podpora meteorologů. Jo, vocá toto, no tak ty bláho, to víš, že jo. Co na to použiju za káru? Hele, tady povolám tady toho Karse banditu. Jo, je dobře vybavený, ten tam projede. Má to teleskopický rameno, jak jste mě někdo psal do těch komentářů. Samozřejmě, už si to pamatují. Já jsem trošičku jako napřed s těma dílama, tak se nezlobte, že třeba na některé naše komentáře v rámci epizod reaguju trošku se zpožděním, ale já když mám ten čas, tak si prostě třeba ty epizodky dvě, teď se mě podařilo i tři, natočit dopředu. Já jsem takovej klidnější, když je mám udělaný, než když musím každý den dopředu tu jednu točit, takže každopádně toto vím, že je teleskopický rameno a my jedeme teda na ten
Hele, opuštěný přívěs, proč se mě nesleduje tady to s těma meteorologama? Hele, počkej. Podpora meteorologů, spustit. Tak, a máme to. Tak, a jdem, teďka. No a s tím, tyjo, jak on se jmenuje, teď jsou úplně... Krs, já si myslím, že je to... Cars, bandita, tak tím bychom to měli dát úplně na pohodu. Hele, toto auto oni věděli, proč ho sem dávají. Za mě toto je moc pěkný auto. Tak, pojď, dáme si tam toto. No a toto bude úplně raz, dva splněná epizodka. Dívej se na tady ten vánoční svátek, jak dělaná. Jo. Já si myslím, že určitě plno z vás dostalo nějakou dobrou hru pod stromek, předpokládám, nebo jste si koupili třeba někteří vás nějakou dobrou hru pod stromek a hrajete, někteří jste třeba dostali nebo hrajete i ten SnowRunner nově, takže vám trošku závidím, že to všechno máte ještě před sebou. Tak napište určitě, jestli jste dostali, jestli hrajete SnowRunner, případně co jiného. Takže... No a to potom samozřejmě máte plno práce, pokud máte nový SnowRunner, jak máte plno práce, vidíte u mě 140 epizod. Někdo jste mi to psal, on nehdá do těch komentů, že jako takový jako řekněme poděkování a takový jakoby konstatování, že za 7 měsíců 140 epizod, no mně to člověče nikdy nepřišlo, ale je to pravda, za 7 měsíců 140 epizod, což je 20 epizod měsíčně, no. Hele, snažím se vydávat každý všední den, téměř každý všední den. A to pak samozřejmě těch 20 asi zhruba udělá. Tak, tady se teda protáhni, kam Maride. Hele, žbluň. Ale teď se hlavně vyhrabe. Tak, to je jedna věc. A druhá věc je, mě řekni. Já sem tady jedu tak na jistotu, ale kde je ta krabice, co mám vám dovést? No, já už jsem to přejel, ty brďo. Kecám, ty brďo. A ono je to za mnou, no, tak dobře. Tak, zpátečka a jeden. No, tak to teda nebylo moc taktický, no. Tak když to budete hrát jak já, tak to máte ještě na 170 epizod. Tyjo, to co mi tady od čeho tak jako jiskry vítají. Hele, kde to je? Si teď jako nejsou úplně jist. Jo, tady to je ta krabice, no, tak to mohlo být trošku líp schovaný. A je pravda, že já jsem to teda přejel, i když to je takhle, jako řeknu, málo schovaný, ale... Tak, pojď, toto naložíme. Raz, dva. Tak. Brzdička, aktivovat kotvu, jeřáb. Tak, vytáhnout. Počkej, no jasně, teď jsem to tam úplně nedělal. Tak, hops, to máme. Takže zabalit náklad, opravit jeřáb, no a můžeme jet. Ale dáme si tam ještě jedničku asi, to bude jistější. Tak, a valíme. No ty jedeš, ty brďo, jak? No aha, protože takhle pojedeš, teď pojedeš tady. Hele, bacha na ten sloup, jo, kamaráde. No a tam pojedu úplně... Hele, pojedu torma spodem, jak jsem jel s tím. A jinak tam pojedu úplně stejně... Co když teda to vezmu tudyma? Úplně stejně jako... Hele, až pozaté jste. Jak s tím tatarákem? Vytočíš to? Jo. Tak, to je jedna. Pozor, tady jak bych najel na ten... Tak, tady tudy. Tak. Tady úplně doleva. A pojedu stejně jak s tím tatošem.
Jo, tady ještě doleva. V pohodě. A tam potom, jak bude ten vodopád, tak já pojedu normálně cestou lesní. Nepojedu tím korytem. Tak. A když bude nejhůř, tak se můžu vždycky tím tatarákem jako vytáhnout. Tak, teď. Ale pozor, ale pozor. A teď doprava. Teďka. A teď jsem zvědavý, jestli to teda vyjedeš. Tatarák to vyjel. Ty taky na pohodu, jo. Na pohodu, tady to hnedka stáčí doprava, nedáme ti žádnou šanci, tady, hele, tady už jsou vyježděné koleje. Tak, dobrý. Kudy tudy a tudy, kudy tudy cestička, rovně cestička. Tady teda asi ještě hodně zapadneme, že? Jo, dobrý. No a teď už to je jenom prostě otázka nějakého času. Hele, tady bych se mohl zkusit protáhnout i mezi těma tady tímto a tímto. No, neprotáhl jsem se, nevadí. Tak teď. Tak a kam to chcete vysypat? Už to vidím, tady doprava. Ne, to. Vybereš to? Nevybereš. Tak to bude zpátečka. To je na zpátečku a jedem. Tak. Jo, jak se mu protočili ty kolesa. Tak, bude stačit to jenom dojet, nebo to musím... Jo, musím to i vyložit. Hops. Úkol dokončen, podpora meteorologů. Skvěle, díky tobě teď můžeme pokračovat v práci. Tady máš odměnu. 1850 peněz a 230 zkušeností. Beru. Hele, beru... vyměnit auto a my teďka s tím tatarákem jedeme směr tady nahoru, jo. Já vůbec hele, nevím kudy tudy, ale rozhodl jsem se, že to zkusím prostě tady mezi těma stromama. Uvidím, já hele, zkusím to. Pozor, tak on ten tatarák přece jenom to jako tady pojede slušně nahoru. To si jako nemám strach, dívej se úplně, co to tady je za díru. Tak. A... Hele, tady zabrzdím, mrknu jenom do mapy. Hele, tady furt nahoru, já si sem dám bod. A tam potom už by to... mohlo jít, jestli to tam nemají teda oni ošetřený, jako aby to nešlo, jo. Hele, uvidíme. Takhle, po tom hřebení. Já si myslím, že... Tak, toto bylo jako hodně off-house. Toto bylo hodně off-house. Tak. Tady je to fajn a tudy se asi neprotáhnu. Hele, hele, dívej se. Tady doprava. Tady jsme úplně na samém vrcholku Yukonu. Tak. Myslím si, že tudy asi není ta správná cestička. Já bych to mohl samozřejmě jako... vzít ještě trošku na... na drsňuša. Jak to tady vypadá? Tam je nějaký závod. Hele, já když se tady takhle trošku spustím. Tak, něco jsme provedli. Hele, tady budu muset trošku... T-
Takhle, využijeme lana. Ne, ne, to jsem ale nechtěl. Ty, ale máte... tak to byl manévr, vážení. No, škoda. Do prčic. Jako manévr dobrý, ale... Tak to teda mě dostalo teďka. Hele, manévr byl dobrý. Ježíš mankote, no nic, takže znova. Jako, teda to teďka škoda, no. Hele, já tam úplně stejně najedu, jako jo. Máte smůlu, mě prostě nezastavíte. Úplně stejně to teď zkusím, akorát se tam potom musím zachytit. Nesmím se spustit. Jak jsem na tom? Hele, dobře, nic moc poškozenýho. Takhle, tady nahoru. Tady takhle, jako hodně održku. Ne, tady takhle, já doufám, že to zvládnem. Jo, dobře. Jeď. Úplně... Sakra. Tak, zaber. Tak. A úplně stejně to teďka prostě udělám tak jako, fakt jako, jo, už si vzpomínal jsem si na to slovo, na hulváta. Prostě... Hele, tady jsem se teďka dobře zarazil. Nepůjde to ještě. Ne. Ježíš mankote, to je teda komplikace. No, to se jako nepostavím tady odsud, tyjo. To teda jsem... Kousek jsou od toho místa. Tady se budu muset nějak jinak odsud dostat, tyjo. Takhle, já se budu muset trošku otočit. Teďka se přetočím dolů, tak. A teďka se potřebuju dostat... Hele, co děláš? Takhle. Tak. Hele, to je vončo. Tak, to je ono. Tak. Hele, dobře jsme se z toho dostali. Sice, jak jsem říkal, bylo to trošku na hulváta. Ale když se kácí les, tak lítají třísky. Jedem. Tak, tady máme nějaký závod. To jsem ani nevěděl, čověče. To je pro mě novinka. Objeven nový cíl. Šups, tak. Ahoj, občas si tady s ostatníma dáváme závody, zkus to taky. Hele, teďka nemám čas na nějaký závody, já se pak podívám a tady pojďme jenom objevit, co se nám tady objeví. Tak, vyhlídková věž, mám 50 bodů a nic novýho, že? Ne, vůbec nic novýho, jenom jsem vlastně odkryl tady ten cíp té mapy. A tady je teda závod dolů. Tak, ahoj, občas si tady dáváme závod. A tady je start, tady je cíl, jo.
Za 1,35, kudy tudy. Hele, tudy sklouznout tady, takhle, tady má, ty bláho, jak to by nemuselo být, jako, to bych se musel otočit, šup, tady sklouzačka, tady má, já tady si to budu muset asi na to, ježišmarja, kudy tady, tady jako to vypadá, že jedna cesta tudy má, a nebo jako tady. Ježíš, ale to je teda jako závod. Hele, tady bych... Tady bych teda potom mohl jet úplně jinak. Tady bych mohl jet jako třeba tady, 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 tady a tady. No já, hele, já to zkusím, jo. Uvidíme, dáme si čas pěknej, 13. hodinu. Já nevím, jestli se tu i dokážu otočit. S kouskem, při kousku štěstí i jo. No, asi ne, čověče. Ty, a já ten závod můžu klidně začít i z kopce, jo. Hele, to bych se jako... No, tak teď jsem to hodně rupel, to kolo. Tak. Tak. No, on prostě tady tento má to zatáčení takový hodně jako špatný, no. Toto je jako... Na to, jak on se samozřejmě všude dostane ten tatarák, tak někde se jako otočit na pětníku, to on teda neumí. Tak, pojďme na to. Pojďme na to, vážení. Tak, dopředu. Tak. Tak. Mám tam dávat vůbec tady toto? Závod. Přijmout a jedem. Tady to bude samozřejmě skluzavka. Jo. Toto je normálně slide. Tady dívej se, tady to přeletím ještě rovně. Ne, dobrý. Hele, tak to je dobrý. Tak pozor, teďka takzvaně měním cestu. Teď měním trasu, protože tady jsem ani nečekal, že se takhle dostanu. Tak. Už vím přesně, kde jsem. Nejsem, nevím. Kolik máme? 42. Ty bláho, čas letí. Čas letí, jeď. Tady, takhle, kde jsme? Jo, jak to vím úplně přesně, já jsem si tam sice tu trasu jako naznačil, ale... Hele, kdyby tady nebyly ty neposlušný dřeva... Tak. Šups. Jeď, kámo. Jeď, už nemáš moc času. No, tak ty brďo, to mám času, že to můžu teďka jet normálně na poslepu. Hele, dobrý čověče, tak na to... Já jsem si tam sice nějakou... To byla legrace. Vyjeď na kopec a dej si další kolo. Ne, díky. Fakt, že ne, díky. Tak, přijmout, takže to máme další věc, to si můžu tady tu trasu, co jsem si tady namyslel, tak tu si můžu vymazat celou, ty bláho. Tak vymaž se, ale. Toto je hrozný, jak mě to jde špatně vymazávat. Toto ale nikdy tak špatný nebylo. To je až tady s tím Yukonem. Tak, ještě jeden a ještě jeden. Tak, takže to bychom měli. To máme hotový a co tady máme dál potom, jakoby tady toto. Mně tady chybí ještě jedna vyhlídková věž. Tak možná bych mohl dneska ještě tady tu jednu vyhlídkovou věž obhlídnout. A tady to vynavydařené kempování, co tady je? Ten Stefan
Je teda něco. Na Bora Alto, když měl pracovat, potřebuju pomoc s opravou. Samozřejmě za odměnu. Takže dovést k budovám na vrcholu tedy toto. Toto auto mám dovést nahoru a oprav skauta 800. Kde je tady ta vyhlídková věž? Tady. Já bych potřeboval vědět, no tady asi nebude žádná cesta. Takže někudy tudy. No dívej se, já udělám průzkum tady té oblasti. Ty bláho, tady je to komplikovaný. Do zakázky nevydařené kempování se pustíme tady s tím, no. S tím banditou. Já jsem na něho dal opravárenský přívěs. Tak uvidíme, co s tím s mužem, no. Je taky dost možný, že to ještě někde ten přívěs ty obře vrhnem. No, toto není samozřejmě do bahna stavěný, takže navijáček úplně bez problémů. Tam čekám, já tam spíš nahoře čekám tu zamrzlou půdu a to, ty ledy, tak proto jsem mu dal ty řetězy. Takže tady to budeme muset ještě nějakým způsobem takhle přetrajdat na těch navijácích. Úplně bez problémů. Ale úplně bez problému, jako tím bych si jako nějakou hlavu nedělal. Myslím si, že jsou větší problémy tady toho auta, než je jako pneumatiky. A sice ta stabilita, že jo. Ta je prostě, řekl bych, nebál bych se říct v některých chvílích jako dost katastrofická. Tak, to je vončo. Tady jak se dostanu tím kouskem na tu zpevněnou, tak už to frčí. Tady jsem to mohl vzít celý zleva, ale to nevadí. Tak, musím si hlídat hlavně, kde je ten úkol. Hele, ten je ještě daleko. Tak, ten je ještě daleko. Myslím si, že mě tady ta Tatrovka bude zavazet. Ne, to vím, to si nemyslím. Uvidím. Hele, možná se vejdu tudy. No, určitě se vejdu tudy. Tak, a tady to bude jako hodně ostrý. Tak, ukaž. Jestli to nepřevrhnu tady, tak už nikde. Jo, dobrý. Tak to si myslím, že jsem zvládl, tyjo. Dobře. Ne. Ty bláho, to je teda ostřácky. Hele, počkej. Takhle, jo. Tak, dobrý, to jsme se vyhnuli. Musím si dávat na to bacha, no. Tak, opatrně. Já tady budu muset jet asi tou vodou, jako jo. Sice to bude katastrofa. Co tady je, jako je tady něco v té vodě na chytání? Není. To bude jako katastrofa, tyjo. Počkej, já to zkusím takhle. Hele, tady má, jo. Hele, tady něco takhle. Tak, počkej, teď nic nevidím. Vůbec nic nevidím. A teďka doleva. Tak, tady jsem to hodně naslepo. Tak, teďka tudy. Doprava. Doleva. Ne, co to je? Ježišmarja, teď jsem se lekl. Tak, kde tady máte ten úkol s tím kempíkem? Uf, tady to
Tak, tady někde nade mnou, tam to je, já už vím kde. Já jsem tady vlastně jel tu jednu epizodu, to jak se mě, říct do brku, jak se mě úplně nevyvedla. Tak, jo, teď už se mě to tady, bacha, vybavuje. Tak. Sakra práce. Tak teď ne. Jo. Hele, dobře jsem to udělal, ještě jsem si i toho skauta pěkně otočil. Tak. No, toto bude jako horor. Horo, vysoká, to bude horor. No, já jsem zvědavej. Podívám se do mapy, co na to mapa. Nevím, vážení. Hele, dívej se, risk je zisk, jo. Třeba objevím nějakou novou cestu. Auto mám dobrý. Pneumatiky výborný. Nadšení mám taky, elán taky, tak teďka už jenom mi to štěstí. Jako jak to tady vyklopím, tak se naštu. Ale to bude tak jediný, co budu moct dělat, jo. Tak bych mohl trošku přidat. Tak. Tak, teď jsem se hodně lekl. Tak, tady to. Jo, dobře. Hele, on tento fakt, jako ta jeho stabilita je prostě děsná, jo. Dobrý. Tak, a teďka se teda vejdu tadyma, jo. Ještě by mě dostalo, kdyby on mě řekl, že se tudyma nevejdu. Jo, vejdu. Hele, tady budou jako asi horší pasáže. Hele, co když pustím to auto? Kam ono spadlo? Jo, to je za mnou, to je dobrý, já jsem se lekl. Hele, zkusím to. Tak to je konečná, tyjo. To je konečná. Jak spadneš? Nespadneš třeba na všechny čtyři? No, tak to je konečná, kamaráde. No. Mám tady furt jakoby ten jeřáb. Toto je prostě pro mě, tady to je pro mě prostě zapeklitá situace. Tak. Hernice, ty brďo, to už je jenom kousek, jako ho překlopit, ale to bude... Tak, to bychom měli, jo? Vyměnit auto. Tak. Dobře. Co budu tady jako dělat, jo? Vzhledem k tomu, že tam to mě jako docela dost jako zavazí. Můžu ho takhle tlačit, no, tak taky varianta, no. Tak, to bychom měli, jo? Tak, to bychom měli a tady s tímto normálně pojď, kamaráde. Já nevím, jak s tebou tady.
Hele, já to zkusím. Já nevím, co s váma tady. Co s váma tady? Brzda. Brzda. Tak. Teď bych se potřeboval chytnout tam toho. Jo, to je on čo. Ale takhle. Zaber, zaber. Ještě. Tak, teďka bych se potřeboval chytnout tohoto, skvělý. Tak, dobře, zaber, zaber. Hele, hele, dobrý, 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 jsem jako dobře. To je jenom otázka času, jak se tady odsud vyhrabu. Tak, nic nevidím, ale jedu. Nic nevidím, ale jedu. Dobře, dobře. Dobře, kmotře. Jo, dobře. Tak, toto je slušné. Toto je dobrý. Tak. Minimálně jsme zprovoznili tady tu vyhlídkovou věž. No, ty bláho, tak toto. Tak, teď bych se tady potřeboval jako otočit. Podívat se do mapy. Tady má to možná při trošku štěstí jako. Jo, tady víš, vidím tu cestičku, kudy má pojedu, ale. No, to není dobrá cesta, ty bláho, to nebude dobrá cesta. Ale hele, nějak tady musím ty auta už vytáhnout. Tak, to je ončo. No tak, to si děláš srandu. Tomáš Štigro, tyjo. To snad ne, já mám dneska víc štěstí jak rozumu, tyjo. Tak, zastav. Teďka vezmeme tady toto. Tak. Ne! To byla chyba, tyjo, málem mě to stálo, tyjo, tady to umístění. Tak, takže to bychom měli. Hele, já se s tím nebudu vůbec žinírovat. Hele, hele, já zase jsem na špatným pedálu, ty brďo. Tak. Zpátky. Uf, to se mě to zas natahuje, ta epizódka. Tak. Toč to zpátky. Sakra práce, tak to se tam nevytáhneš. Furt do prčic, tak to tam je tak. Jo, teď. Co tam je, že? Tak, teď, zaber. Sakra, tady ty kameny. Kameny, no. No, nic, já budu muset povolit tamto, samozřejmě.
proč to tady do prčic na tom šutru tak jako... Oh, to je teda hodně o nervech, tyjo. Tak zaber. Stůj. Tak toto bylo hodně o nervech, tyjo. Já tady furt nic nevidím. A musím se podívat, kde jsou. Tady. Tak. A tady doleva. A tady nahoru. Tak vyjeď to. A teď to vyjeď, prosím tě. Jo, teď už to vyjedeš, v pohodě. Zaber ještě kousíček. Tyjo. Jo. No tak to bylo hodně oprsa teda. A kde jsou, jako vůbec nevím. Myslíš si, že sem jedu? Vydržíš tam stát? Jo, tam jedu. Tak to je jako hodně jako ostřácký teda. No, jak se nedá nic. Hold, když se kácí les, lítají třísky. Vy jste asi nečekali, že to přivezu tudyma, ale... To jako... Já ani nechci vidět, co to auto tam vzadu jako obnáší. Co to pro něho... Tak, pozor, tady ještě... Tak, jedna fáze dokončená. Kde máš to auto? Kde je to auto? Myslím si, že tady, že jo? A teďka ho mám jako opravit, jo? Tak, opravit, jo. Scout. A mě to nevinde úplně mě to nevinde, čověče. Hele, dotankuju ho dobře. No, škoda, chybí mě kousek na to opravení, což jako... Ty bláho, jako jak to udělám? Musel bych tady s tímto... Což já se samozřejmě vůbec jako tady nedostanu nahoru, jo. Tady s tím autem. Jo, dívej, už to padá. Hele, vážení, nic, toto auto jde dom. Pro tuto epizodu je to všecko, tam mě chybí pár bodíků na opravení, tak to já budu muset nějakým způsobem jako vymyslet, ale dneska už na to teda nemám nervy, tyjo, škoda. Hele, tady mám nějaký nevydařený kempování, tak to je jedna věc. Pojďme se podívat, co to znamená. Jo, to je to, co teďka plním, pardon. Uh-huh. Takže já sem stejně budu potřebovat dojet s nějakým opravárenským vozem. Jo, a možná to teda vezmu tudyma, to bude jistější. Hele, tady ma to taky by šlo a takhle. Já nechám to na příště, protože dneska by mi to zastrvalo, než tam s jedním něčím dojedu, takže máme to tam, tak tam chybí jenom kousek k tomu, aby jsme to opravili. To je škoda, že prostě opravdu, ale někdy jindy. Díky vám všem za sledování, za lajky, užívejte si vánočních svátků, mějte se fajn a zatím čau.